Jsem částí z Brazílie, částí z Argentíny. Stejně jako moje sestra Elena. Moc rádi jsme jezdili na kole a společně zpívali. S tou to bylo jen o muzice a zábavě. Ale ona už tu není. Na životě tady mě nejvíc baví, že mám na blízku moje nejlepší kamarádky, Kiaru a Celeste. Jejda. Mami, tati, už musím jít. Dej vědět, až dorazí. Jasně. Ya a veces creo que solo un juego y nada más. Ya a veces creo que hoy todo puede pasar. Tengo una canción para que cantes con el corazón. Tengo una canción para iluminarlo por donde yo voy. Skvělý, holky. Řekla bych si o další, ale už nemáme čas. Musíme jít. Jak to, že nemáme čas? Co chceš dělat? Musíme přece sehnat lístky na fandom. Jo. Podívejte, zrovna zveřejnili další teaser. Bia.